muži mají své dny, my máme i své hodiny. Není toho bohdá, aby brněnské sedlák z pole utíkal. Takže kdo tady nebyl po mé pravici? Mr. D. Nitro, basová armada, zatleskejte mu. Popasoval se s tím velmi dobře, protože v životě to nedržel v ruce. Řekl jsem mu, bylo by fajn, kdyby si z hlediska pěknosti pořídil kontrabas. Udělal to, hraje se mu fajně. Bicí nástroje do Tore Leandro. No to ses moc nevycajchnoval. Po mé levici místní nerodák Don Pepe alias Foukací harmonika. No, úžasný. My jsme Papa Kult, já jsem Savana, mě znáte určitě z rádia, z kde které dědiny tady. Mějte se hezky, opatrujte se, užívejte si pouť, aspoň vidíte, přičtěte mě k dobrému to počasí. My jsme včera hráli v Pozořicích, před námi vystupovali Plavci, nechci říct jako předkapela, ale byli tam Plavci s Ivou Hajnovou, s Hříhoškem a těm to propršelo, protože Plavci tu vodu prostě potřebují, že jo. A jakmile skončili, tak Iva Hajnová říká, teď přijde sluníčko, Savana, a rozjasní se to. Ano, přátelé, takhle to dopadlo. My jenom jsme si nachystali vercajk, rozsvítilo se sluníčko, stejně tak je to tady. Opatrujte se, tohle je poslední pecka, kterou zahrajeme na počest vám všem a taky Františku Josefovi prvnímu, protože já jsem strašně zarmoucen, že jsme skončili jako Československá, potažmo Česká republika. Kdybychom bývali, zůstali v Rakousku, bylo nám asi líp. Jdeme na to. Papa, mějte se hezky, papa. Já jsem Savana, tohle Papa Kult. Kdyby se vám chtělo pleskat do rytmu, tak by to možná bylo dobrý, co? Nám by to udělalo. Pojďme, děcka. Oni to tady natočí všichni, dáme to na Facebook a bude. Super. Raz, dva, tři, čtyři. Nezrak je papa. Když jsou dur nebo mol. Dnes tak je papa betonej rock and roll. Holčičí sukně nad hlavama budeme mít. A dobrý drinky celou party musíme pít. Mějte se hezky, ahoj!